Již brzy naši dva hrdinové budou zpět. Au, ta pitomá helma! Aby zachránili říši středu. Stanu se císařem Číny. Tohle už mi leze na nervy. Kuku! Nebojte se, princezno. Pomůžeme vám. Jsem tady. Hlavních rolích. Dobrou noc, všeználku. Dobrou noc, pane dvoutváří. Dobrou noc, vegetariáne. Zelenina je dobrá a zdravá. Asterix a Obelix, říše středu. V kinech od 2. února 2023.